Musíte pochopit, že pojem dimenze je více o formě matematiky, kterou používáme, než o skutečných rovinách existence. Mnohem přesnější je nazývat je hustotou. Myslete na stropní ventilátor, který stojí a nehýbe se. Když ho zapnete, ventilátor se točí rychleji a rychleji, dokud už nejsou lopatky vidět. Jsou jen rozmazané. Roztočte je ještě rychleji a budou se jevit, jako by úplně zmizely. Ostatní dimenze naší reality dělají to samé, co ventilátor. Vibrují tak rychlým tempem, že je nevidíme, i když jsou součástí naší reality. A proto v těch jiných hustotách nevidíte anděly, víly, mimozemšťany a další bytosti, protože vibrují na tak vysoké frekvenci, že je nemůžeme vnímat, protože vibrujeme tak pomalu. Jediný způsob, jak je momentálně vidět, je, když dostatečně zvýšíme naši frekvenci a oni mohou snížit svou dostatečně, aby se frekvence shodovaly. Takže aby bylo jasno, momentálně existujete v realitě třetí hustoty, 3D. Skutečnost čtvrté hustoty, 4D, je astrální rovina, kam jdeme každou noc, když spíme, nebo hned po smrti. I tam mohou existovat živly, jelikož jde o energetický rozměr a jsou tam energetické bytosti. Ale mějte na paměti, že většina bytostí ve čtvrté dimenzi je méně vibrační, než by byla, kdyby přebývala ve vyšších hustotách, jako je třeba pátá, což je další fyzická rovina, a šestá, což je astrální rovina pro pátou dimenzi. Celý smysl tohoto posunu, o kterém všichni stále mluví, je, že zvyšujeme vlastní frekvenci a vibrace. Tím i my můžeme získat přístup k těmto vyšším rovinám vědomí, kde tyto bytosti přebývají.